Zdravím vás, přátelé. Nebojte se, nebudu vám tady hrát na kytaru. Možná někdy příště. Ale já jenom zkontroluji zvuk ještě. A mám takový dneska plán a program pro vás. Jo, všecko funguje. Celým dnešním filmem se bude linout hudba. Možná vás překvapí, jaká, především v závěru. Není to zapříčiněno nějakou mojí snahou být originální, ale hudba je součástí mého života. Miluji hudbu, miluji hudbu mnoha žánrů. Už jsem o tom povídal v tom mém povídacím videu minule. A chtěl bych dneska tak trošku se pokusit, protože budu zmiňovat určitá témata v rámci těch pokladů a určité osoby, a chtěl bych to podmalovat hudbou, kterou jsem si tak nějak pro to téma, o kterém budu mluvit, nebo osoby, o kterých se zmíním, ke kterým jakoby ta hudba pasuje. Uvidíme, jak to vyjde. Jsem zvědav taky na vaše komentáře a co na to řeknete. Dnešní video je samozřejmě dýmkařské, takže zdravím všechny dýmkaře, všechny kamarády dýmkaře a i ty, kteří jsou tady dneska třeba poprvé a koukají na to video nebo na můj kanál poprvé. Jak jistě víte, netočím jenom videa dýmkařská, ale snažím se o videjka, která zahrnují historii a další oblasti. Dneska to je dýmkařské, ale nejen. A proto bych vás chtěl poprosit, vás nedýmkaře, abyste zůstali, abyste si to videjko zhlédli celé. Pokud se vám bude líbit, tak prosím o like, pokud se vám nebude líbit, tak dislike a budu rád taky za každý komentář. Teď jsem nějakou dobu nenatáčel, protože zase okolnosti to změnily, především moje práce, hodně cestování po Evropě a potom zase, jako vždy, choroba nějaká, takže se omlouvám těm, kteří mi, protože jste mi i psali, kdy už konečně natočím nějaký videjko, takže jsem se bohužel zase jsem nedostal tomu slibu, že natočím video brzo po tom posledním, no ale je to tady, je to ve velikonoční čas, je to taková malá snaha i vám přispět k pohodě doma, anebo kdekoliv jste, při tom zhlédnutí právě v tom velikonočním čase, v tom nádherném čase zrození jara, vzkřísení, nového života, vítězství světla nad tmou, vítězství života nad smrtí. Dneska si s vámi zapálím, ale budu ji odkládat samozřejmě, dýmečku. Je to má jediná Petersonka, kterou mám ve svém repertoáru, ve své sbírce. Jediná Petersonka, ale už se na ně zaměřím zřejmě, protože jsou to samozřejmě kultovní dýmečky. Všichni víme, Peterson, to je značka, kterou snad každý dýmkař zná a chce jí mít, takže i já mezi ně patřím. Tahle je taková subtilní, menší, no, takový šarloček, jakoby, ale co v ní mám nacpáno. A dneska je to taková směska. Já jsem si dovolil zaexperimentovat, a to ze tří tabáků, představte si. Jo.
Já si to napřed zapálím. Vynikající směska. Jak jsem k ní dospěl? Já jsem měl zbytky tabáku ve svých krabičkách. Třech krabičkách. Mých nejoblíbenějších nebo jedněch z nejoblíbenějších tabáčků. Takže měl jsem Dunhill, Scottish Mixture, který je opravdu můj top tabáček. Měl jsem Retrace, ale Bagpipers Dream, jo, tady ten vonavý aromatik. No a pak jsem měl Retrace Black Virginia. To je opravdu černá Virginie neutrál, který se dá samozřejmě a kouří se samostatně, ale já jsem si je namíchal všechny tři a vznikla mi neuvěřitelně dobrá směs. Takový možná pokus o blending, ale docela netradiční si myslím, protože každý z těch tabáků je vynikající a stojí za samostatné kouření a asi by se neměl míchat, ale mě to prostě takhle napadlo a je to vynikající pokouřeníčko. Už jsem to zkusil s několika dýmkami, teď tady za vaší asistence bafám tuhle Petersonku právě s ní, s tou smyskou a myslím, že cítíte i tam za tím monitorem tu výbornou chuť. Ona se taky časem v tom procesu toho dýmání ta chuť malinko mění právě tím, jak ty tabáčky jsou promíchané. Dnešní videjko je o pokladech. O pokladech při dýmce. A bude to takový zvláštní povídání, protože těch pokladů bude hodně a budou dost od sebe tematicky vzdálené. Já začnu úplně takovou zajímavostkou. Já tady mám popelníček, podívejte. Tenhle popelníček jsem se stěhoval z jednoho bytu, kde jsem bydlel ve Vilniusu na Litvě několik let a přemístil jsem spoustu věcí, které jsem tam předtím nastěhoval a mezi nimi jsem teď, když tady různě vybaluju bedny, tak jsem objevil znovu objevil tenhle popelníček. Je to popelníček mých rodičů, který užívali už někdy v 60. letech. Já si to jako malý kluk pamatuju vizuálně, jak do toho prostě odklepávali své cigaretky a ten popelníček dlouho stál někde na poličce. Pak jsem ho měl v tom Vilniusu a tam jsem přišel na jednu parádní věc, že on úplně ideálně pasuje na dýmku, podívejte. Ta dýmka v ní, on je jako dělaný na dýmku. Možná, že i takhle byl dělaný kdysi, ale myslím, že ten design to je 60. léta. Každý, kdo trošku má nějakou tu paměť na ta léta, tak jistě mi dá za pravdu, že tenhle styl tvaru a tak dále, že je charakteristický pro tu dobu. No a podívejte, je to prostě můj už teďka hlavní popelníček na odložení dýmky. Takový i stojánek vlastně, krásně to funguje. Takže to je jeden takový zvláštní poklad. Je to zároveň vzpomínka na rodiče, vzpomínka na mé velmi útlé dětství. Myslím, že ten popelníček už byl dřív, než jsem já přišel na svět. A
byl vždycky u rodičů v jejich bytě a teď provází mě a mé dýmky. Takže popelníček. No a aby těch památek na rodiče nebylo málo, nebo aby nebyla jenom jedna, tak já už jsem tady tyhle věci ukazoval na jednom videjku. Mám dvě takové pixle. Jak jistě vidíte, amfora. A to jsou prosím plechovky od mého tatínka, který si je pořizoval kdysi v Tuzexu. To byl takový obchod nebo s západním zbožím, kde se daly koupit právě tabáky amfora a angličáky a rifle a jiné věci za bony, případně marky a podobně tehdy. No a podívejte, v jakých velkých, krásných, nádherných plechovkách se amfora, čili tabák dýmkařský, prodával. Ten poklad ovšem nespočívá jenom v těch plechovkách samozřejmě, protože já ten poklad, já jsem si do toho dal vlastně své malé poklady. Nebudu vám ukazovat celý obsah, je tady spousta různých věcí, například tady mám takovou placičku našeho oddílu, kterou vyrobil náš kamarád Bucky. Vyrobil to pro všechny členy, snad, já nevím, 80. vyrobil se očíslován, je tady, já mám číslo 001 jako zakladatel, i když ne na té, ta visí na čestném místě, na jiném místě. Mám tady například starou domovenku Český Těšín, kterou jsme nosili ještě na starých krojích domáckých. Mám tady vůdcovskou pišťalku, kterou jsem léta používal. Je tady spousta různých věcí. Mám tady trikolorku z roku 89, kdy jsme věřili v pravdu a lásku. Dneska už to je trošku jinak, ale tehdy to tak bylo a ta trikolorka je tady mezi těmi poklady. Je tady spousta dalších věcí. Je tady třeba takový zajímavý panáček. A mě by zajímalo, jestli někdo z vás, předpokládám, že spíš starších ročníků, budete vědět, o co se jedná. No. Já to za chvilku prozradím samozřejmě, ale vy, kteří tohle znáte, nebo jste se s tím někdy setkali, s takovou věcí, tak mi prosím napište, moc by mě to zajímalo. Podívejte, tady je taková nožka zezadu přinýtovaná a toho, je to fotbalista evidentně, a tady je páčka a když na ní klepnete, tak ta nožka vystřelí. Nebo vykopne prostě směrem dopředu. Je to nezbytná součást skvělé hry stolní kopané, kterou kdysi dávno hrával můj táta se svým klubem foglarovským, ještě někdy v 50. letech už. Měli hřiště, které bylo zhruba velikosti, řekněme, metr a 70 cm. Byl pokrytý kulečníkovým plátnem, byly tam branky. Já možná to hřiště ještě zrestauruju, protože je ve sklepě a ještě se do té hry pustím někdy s někým, s Nikým třeba a s vnukem, ale je to hra, kterou jsme pak zkoušeli s klukama, samozřejmě po vzoru našich tatínků a dědu, a je to fantastická hra. K ní patří míč, který má několik hran, takže se nekutálí stále, ale v určitém momentu se zastaví a samozřejmě je dělený na půl barevně, jedna barva je červená, druhá bílá, a když se odhalí ta barva příslušné barvy mužstva, tak je na tahu jakoby ten příslušný hráč s tímhle pajdulákem, položí ho na plochu hrací, přidrží si
přidrží si toho hráče a tím úderem prostě posílá míč směrem k brance nebo přihrávku a podobně. Je to fantastická věc, protože i ty branečky jsou se síťkami, takže když tam zavěsíte, má to ten efekt takového rozvolnění a podobně. Je to opravdu báječná hra, hrajou to dva hráči samozřejmě proti sobě. Můžou i čtyři samozřejmě, pokud takhle sejdou, ale ve dvou je to úplně ideální. Nádherné turnaje, dokonce hráli pánové ligu, jsou o tom celé soupisy, výsledků a tak dále. Fantastická hra, chce to i určitý jak ten míč nakopnout, jestli toho hráče trošku dát dál nebo blíž. Když jsme ho dávali blíž, tak ten míč letěl takovým lobem, když dál, tak to byla střela přímo. Fantastická zábava. Dneska v době elektronických vymožeností a her všeho druhu je to možná archaické, ale mělo to své neuvěřitelné a má kouzlo. A moc se těším na to, až budu mít čas a zrenovuju to hřiště a dáme to dohromady s Vikyma nebo s klukama, s kterýma jsme hráli zase jinou hru, to je Šprtec. O tom zase budu povídat někdy jindy. To jsme hráli léta, když jsme s Moulíkou 20 let trvali. Takže v Teplechovce jsou další a další poklady, jsou tady odznáčky, jsou tady různé nášivky, jsou tady opravdu věci, které pro mě něco znamenaly, i takové úplné hlouposti, jako kousíček takové zásuvky, ale má pro mě, pamatuju si, kdy jsem ji používal a proč a jaká to byla tehdy zábava, je s tím spojený příběh. Prostě je toho v té pixličce hodně. A já si tam samozřejmě i přidávám věci a různě je, jo, tady mám třeba, podívejte, tady mám nůžky. Ještě tady dokonce na tom je někde napsáno moje, jsou iniciály. To jsou nůžky, které jsem používal a my všichni jsme měli stejné ve třídě, v první třídě, jako pomůcku pro ruční práce. Krásná věc. Takže to jsou moje poklady v těch nádherných plechovkách, o kterých jsem vám chtěl povědět. A teď přejdu k pokladům takovým možná novějším, ale o to krásnějším, kromě té hudby, kterou slyšíte v pozadí, protože i hudba je pro mě poklad. A zvláště v podání opravdu mistrů nebo lidí, kteří ten nástroj milují a umí. A myslím, že to, co slyšíte, tak právě tomu odpovídá, tomu hodnocení a těm kritériím. Takže je to hudba, kterou celou dobu slyšíte, takže vlastně taky slyšíte poklad. Ale chtěl jsem vám říct ještě o jednom pokladu, který není hmatatelný, řekněme, a to je kamarádství a přátelství. Já si teď dovolím takovou osobní vzpomínku. Dlouhá léta byl součástí mého života přítel jménem Ben. Byl to izraelský žid, který pracoval jako lékař a záchranář v IDF, čili v ozbrojených složkách izraelských. Těsně před začátkem března jsme byli domluveni, že za mnou přijede do Prahy a potom do Těšína, že spolu strávíme delší víkend a možná i týden. No už se tak nestane, protože před 10 dny jsem se dozvěděl, že zahynul v teroristickém útoku na západním břehu na West Bank. A
hodně jsem to prožíval. Dneska už vím, že je na té dobré straně. Ale hodně mi to zasáhlo a na jeho paměť jsem si dovolil zapálit tam tu svíčku. A vzpomenout si na něho. Víte, takových přátel není mnoho v životě. My jsme spolu prožili hodně krásných situací a chvíl. Mohl jsem se na něj spolehnout, on na mě. Miloval Československo. Byl to člověk velmi otevřený, velmi věřící. Toleroval ovšem všechno náboženství. Byla to hlava osvícená, otevřená. Měl spoustu přátel mezi Palestinci, mezi lidmi úplně jiných vyznání a tak dále. Nikdy to nerozlišoval. Byl skvělý lékař. Zachránil mnoho lidských životů. A teď zahynul zcela zbytečně při explozi nějaké nenávisti. Takže Bene, tam nahoru šalom. Vzpomínka na přítele, ten už není. Takhle bych mohl vzpomenout ještě na další, na Honzu Rouska, na Ricka Naguelera, ale to zase v nějakém jiném videu a nechci, aby to video bylo úplně vážné. Dneska bych si chtěl vzpomenout nebo připomenout ještě dva výborné kamarády, které jsem poznal díky YouTube. Díky tomu, že natáčím, že natáčíme, že oni natáčí a poznali jsme se i osobně, měl jsem to štěstí. A s jedním z nich, vlastně s oběma, ale s tím prvním, o kterém budu mluvit, je spojen malý příběh. Je to příběh tohohle dusátka. Ten příběh vlastně není malý, ten příběh je obrovský, protože já jsem kdysi ve svém videu nějakém vzpomněl, že jsem ztratil takové dusátko, nebo tohohle typu, které běžně koupíte na e-trafice nebo kdekoliv v trafice. Ovšem už ne s nápisem, který pro mě znamená velmi mnoho, protože jsem duší stále Čechoslovák. A to je Made in Czechoslovakia, který je tady napsán. Na tom je tam prolisován prostě. Taková dusátka už se těžko zhánějí a já jsem právě takové měl a ztratil. A když jsem o tom v tom videu jednom povídal, tak si představte, že se mi ozvali kluci, které jsem v životě neviděl, ale i právě Dave. A o něm právě mluvím. To je totiž dusátko od Davea. On mi pak poslal tu nádhernou knížku svých veršů plus další dárečky, které tam byly od Mikeše. Znova za to děkuju pořád. Žiju v tom. Krásné bylo to v mém těžkém čase, který jsem prožíval a hodně to pro mě znamenalo a v tom balíčku bylo právě ještě to dusátko. Já jsem to pak v tom videu, když jsem povídal o tom dárku, tak jsem na něj zapomněl. Dave je v tomhle velmi skromný, ale já to dneska řeknu, to dusátko není ledajaké, Dave není dýmkař, zřejmě ani nebyl, ale tohle je dýmkařské nářadičko, tedy dusátko plus ta lžička plus tady ten bodec jeho táty. A s jeho tatínkem je spojený velký příběh. Byl to, jestli se nepletu, voják z povolání, pilot, který nemohl vykonávat později svou práci pro své osobní přesvědčení a nesouhlas s věcmi, které prosazoval minulý režim a hodně si vystál, a přesto zůstal rovným chlapem. Vychoval své děti v duchu vlastenectví, v lásce k přírodě, v Československu, si dovolím říct, a jeho krásám. A mezi těmi poklady
se nalézá i Dave, kterého znáte, je to David Kočí, básník slova, obrazu, života, bych řekl. Řekl bych, že jeho celý život je poezie. Čiší to z jeho filmu od pozic, obrazu a z jeho slov. Za mnoha jeho úsměvy se skrývá velmi citlivá duše. No a představte si, on mi to poslal jako dárek, jako bez velkých slov, nebyla tam žádná nějaká superlativa k tomu, prostě zmínil jsi to, máš to mít, je to od mého táty. Já jsem se snažil od Davea vydolovat tu historii, asi to čeká na povídání u ohně, na Cude, čili na kempu uděravého Ešesu, jehož jsem čestným členem, čehož si nesmírně vážím. A snad se to podaří toto jaro nebo léto, setkáme se a já se dozvím celé to tajemství. Každopádně je to pro mě poklad, obrovský poklad. A taky je pro mě poklad celý ten Daveův kanál, protože já sleduju samozřejmě, pokud můžu a mám čas, hodně videí podobného typu, podobné kanály, ale jen nemnoho z nich patří mezi poklady. A dneska tady právě zmiňuji jenom dva, a je jich daleko víc, mohl bych tady zmiňovat další a další kamarády. O nich se zmíním v dalších videích a omlouvám se jim, že to posunu takhle v čase. Ale má to svůj důvod. Ten druhý poklad, kromě Davea, kromě jeho nádherných videí, která mě vždycky obohatí, já vždycky si je pouštím několikrát a vracím se k ním, tak je Jirka. Jirka Macner, který je trošku z jiné vlny, řekněme, emocionální, ale myslím, že cítí velmi podobně, jak vlastenecky, tak lidsky, tak miluje přírodu. Je to Jirka Macner samozřejmě, kterého znáte z jeho kanálu. Od něho mám dárek, který vám neukážu a je to taky poklad. Mám od něho několik krásných věcí, ale kromě jiného mám od něho takovou keramickou placku s jeho jmenovkou, čili Jíra, která zdobila moji chajdu v interiéru po léta nebo několik let od doby, kdy jsme se poprvé viděli u Břevnovského kláštera, nezapomenu na to, v Praze, kdy mi předal ten dáreček a já zase jemu nějaké, tak zdobila mou chajdu. Chajdu jsem na přelomu roku prodal, takže už nezdobí. A když jsem balil ty věci, tak je ukrytý ta domovenka nebo ta keramika je ukrytá v jedné z beden, které čekají ještě na rozbalení. Ale je to opravdový poklad. Ale především je poklad ten kanál Jirkův. A Jirka jako takový, on je ve svých videích velmi, řeknu to jako učitel bývalý, edukační, takže jeho videa jsou hodně praktická pro poznávání prd především, což je jeho hlavní doména, teďka myslím v tematice natáčení. Jeho věrný souputník posledních videích, Michal, ho taky zdravím srdečně. Zdobí každé video, většinou to má Jirka laděné tak trošku humorněji, ale vždycky tam jsou informace, které běžně ve videích neslyšíte. Jsou to povídání o historii, o věcech, které unikají v případném studiu mapy a různých průvodců a podobně a podobně. Takže Jirkův kanál je pro mě poklad. Je to jeden z mála youtuberů, opravdu z mála, protože
Já jich sice sleduju hodně, ale je to jeden z mála, které mám v pravidelném odběru a hodně se na ně těším, stejně jako na ta Daveova. Jen škoda, že to je vždycky jenom jednou za čas, no ale to by se taky Jirka musel strhat sám. Vím, co to obnáší, natočit dobré video, mít dobré téma a připravit se na ně. A Jirka je takový ten pedant, který se připravuje na každé video, tak aby tam zaznělo to, co chce. A to, co opravdu má nějakou hodnotu informační. Kromě jiného se mi hodně líbilo, teďka si dovolím takový jako odbočku, jenom jeho poslední videjko o švýcarských nožích a vůbec jeho znalosti o těch švýcarácích. Hodně mi to dalo. Já jsem nikdy netušil, že tam někde je místo na špendlík. I když taky mám švýcaráky dva a tak dále. Takže to jsou poklady takové trošku jiné. Nejsou matatelné, i když tady třeba to dusátko je. Já ho prakticky používám, Dave, jo, aby si nemyslel, že já jsem ho uložil někde právě do těch amfor, do těch krabiček a že je tam, ne, to prostě je věc, kterou mám u sebe. Mám ovšem ještě jedno dusátko, které je taky poklad a taky jsem je dostal a taky na základě toho mého videa a taky je to Made in Czechoslovakia a je to opravdu poklad další. A je to dusátko od Tomáše Masaryka, takto výborného fotografa, kamaráda z Liberce, sledovatele našich videí, fanouška. Myslím, že pomalinku, polehonku začne taky něco natáčet. Už nějaké pokusy jsem zaznamenal, takže Tome do toho, protože jak vidíš, je nás málo tohoto typu. Jistě by tvé oko fotografa, především Liberečáka, znalce Jizerských hor, hodně obohatilo tu scénu. Takže bychom to měli tak pěkně pokryto, ty Čechy. No a to dusátko je taky Made in Czechoslovakia, novější provenience, není téhle délky. Nemám ho tady u sebe, mám ho v autě, používám ho pravidelně. Já mám tak rozdělené věci, abych si je pořád nemusel tahat jako nahoru dolů, prostě po bytech a tak dále. Takže je používám a je stejně pro mě vzácné jako tady to Daveovo, i když nemá takovou patinu a takový příběh. Ale i zatím je tam ten poklad toho přátelství, které neobnáší mnoho slov, neobnáší nějaká gesta, není to na úrovni velkých vzletných deklarací. Prostě to Tomáš slyšel, napsal mi ve zprávě, slyšel, že jsem ztratil to dusátko a napsal mi, jak pošlu adresu a přišlo mi dusátko a taky nádherná knížka. A od té doby jsme přátelé, píšeme si. Skvěle. Teď si dovolím malou vsuvku a sice popeleční středa už byla, ale já si opravdu sypu popel na hlavu a musím se omluvit všem těm a znova všem těm, kterým jsem slíbil, že jim pošlu určité balíčky, jednak za soutěž, kterou jsem dávno v létě už vyhlásil a dokončil a jednak taky za plechovky prázdné a další věci, které jsem slíbil, že pošlu. Já jsem byl mimo republiku. Já bych měl dalších 10 výmluv. Prosím, odpusťte mi to. Já se k tomu dostanu opravdu až teď po Velikonocích. Budu nějaký čas v Česku, tady doma, dám dohromady všechny ty kresty. Nejsou to jenom ty přes YouTube kamarádům, kterým jsem slíbil něco poslat a držel. Pamatuju na vás, na nikoho jsem nezapomněl, všecko je připravené nějakým způsobem. Jen to dotáhnout, nalepit adresy a poslat. Omlouvám se ještě jednou, opravdu to pošlu. A přibalím ještě něco navíc.
možná i praktického. Prostě ještě jednou omluva. Takže tolik. Já k těm pokladům řadím ještě jednu takovou zcela, řekněme, duchovní věc, a to jsou věci spojené s našimi životy, zcela prakticky, a s naší budoucností, budoucností našich dětí. A pro mě poklad, obrovský poklad, znamená slovo mír. Malinko předbíhám. Bude k tomu ještě pár slov a závěrečná skladba na konci videa. Ale chtěl jsem zmínit, a ta je spojena s určitým jménem, a to jméno zní Gary, nebo chcete-li Jerry Moore. Vynikající britský kytarista, rocker, básník. Úžasný, úžasný umělec, který už není mezi námi, je to prakticky několik dnů, řekněme týdnů, že to bylo v únoru, v roce 2011 odešel opravdu boží po zákeře nemoci. Všichni jistě znáte jeho nádhernou skladbu, baladu, kterou se vlastně loučil na jednom z koncertů. Parisien. Já jsem si dovolil dneska tak trošku využít i právě tohohle umělce pro ten závěr, který tady chci říct trošku vážněji. My žijeme malinko v takové nenormální době. Ze všech stran slyšíme slovo válka, zbrojení, příprava na válku a podobně. Slovo mír je potlačováno téměř pejorativně, je vnímáno, a já bych si moc přál, aby Jerry Moore bude zpívat vlastně v té nádherné písni, kterou uslyšíte na závěr, kterou vám tady nabídnu. V tom nádherném textu zpívá vlastně, když to zhrnu, ve smyslu, proč jsme vlastně tady, musíme si to zopakovat, musíme se něco naučit, naučili jsme se. A já bych to jenom doplnil, naučili jsme se mít se rádi, vážit si jeden druhého, být sobě tolerantní, odpouštět si. Víte, já nemám pocit, celý život nemám pocit, že mám nějaké nepřátele. Já nemám nepřátele ani na východě, ani na západě, ani na severu, ani na jihu. Můj největší nepřítel je možná ve mně. A je to moje ješitnost, mé pochybnosti, mé slabosti. Ale tam i onde nejsou mi nepřátelé a nikdy nebudou. A stejně tak to mohu převést na národy, na státy. Já tady pořád slyším, že musíme být připraveni na něčí útok, ale já nezaznamenávám nějakou nenávist. Já se setkávám opravdu s mnoha a mnoha cizinci, s mnoha lidmi, mnoha a mnoha národů. Ve své práci a na svých toulkách, na svých cestách pracovních, nepracovních, já jsem nikdy nezaznamenal nějakou nenávist. Je nám to vnucováno, je to umělé, a chtěl bych vám nabídnout při tom velikonočním takovém zamyšlení, nebo zamyšlení, v takovém prostě usebrání, abychom si to nedali prostě vnutit. Abychom si nedali vnutit nenávist k někomu, nepřátelství. Není to pravda, není nám to vlastní, není to přirozené. Nebuďme takoví. Nejsme to my. V té písni zazní ta slova o tom poučení. Já myslím, že je to
ten text je nádherný, pokud si ho najdete někde na internetu, tak si, ho přelouskejte v angličtině, samozřejmě zní daleko bohatěji než v tom překladu neumělém českém, který se taky dá najít někde jistě. Ale na závěr té písně zní nádherná kytara, samozřejmě celou dobu, ale nádherná kytara Garyho a takový opravdu úderný rock. A já bych se tím chtěl rozloučit tady s tímto videjkem, aby to zaznělo jako burcování v nás toho dobrého a takový, řekněme, protest proti tomu, aby s námi někdo manipuloval směrem k tomu zlu, kdo nám není vlastní. To se nesmí podařit. Přeji vám všem krásné Velikonoce a nádherné jaro. Nedejte si to nikým a ničím kazit. Užívejte si dýmek, vy, nedýmkaři, čehokoliv jiného, každé neřesti, která je v určité míře. A těším se na další videjko s vámi se všemi. Ahoj. Searching for the answers, hidden in the meaning of our different ways. Try to understand it, all of our misgivings is the price we pay. Have we learned a single thing? What are we here for? Have we been through everything? Or must we stay until we get it right? Or must we stay?